Luneš Radek. Dvojka Dominik Hrska. Trojka Vačinová Marie. Čtyřka Horník Jindři. Pětka Neletí. Šestka Skokan Jaroslav. Slunce v duši. Dobrý den, pánové. Jak se vám líbí tady zrychlený průběh soutěže? To není tak rychlý. Žádný stížnosti, pomocníky zase, máte? No. Pavle, můžu krátký rozhovor? No, nevím, záleží na co se bude říct. Já jsem to nebyl, ale. Jak si zvyknu tady na náš vojenský drill při nástupu soutěží? Vojenský drill je důležitý, protože když není přísná ruka, tak pak vládne chaos. Tak děkuji. Děkuji. Řádovi, zdá se mi, že jste nějaký spocený. Je to takový jenom pocit, nebo to je pravda? To je pravda, je strašně velký vedro. Jardo, jak to jde? Tak Pavle, jak to vypadá? Děti stíhají, ty stíháš? Pan Matej je spokojený, nebo není? Tak bída, bída. To časoměřiči, Romane, jak to vypadá? Všechno v pohodě? Super. Čistání ale dobrý. Opakoval jsem špatně. To není tak špatný. Maruško, jak to vypadá? V pohodě? Tamhle bude pršet asi, že? Teďka jsi se tam nahrál. A Maruško, teďka ti pověří maminka, jo? A jsi s ní spokojená s jejíma službama jako do našečky. Super. Pano, dobrý. Dobrý, akorát bych si dal ten párek. Ty půjdeš si, neboj se. Bude přestávka. Tomáši, můžu tě požádat o rozhovor krátký? Můžeš, ale krátký, za chvilku na start. Jak se ti to tady líbí?
Je to tady parádní a počasí zatím vychází a doufám, že tak i bude dál. Co ten vojenský drill ze začátku? Nezhroutil jsi se z něho? Nezhroutil, ale bylo to teda, to jsem ještě letos nezažil, bylo to skutečně vojenský drill. To je pravda, to si řekl, myslím, byl perfektně. Děkuji, mnoho úspěchů při letu. Díky. Jedna. Hrska Lukáš, Větka Klas Jaroslav, Česka Kuneš Radek, Krakonoš Kneratovic. Ne, teorie vzniku termiky. Kahus Václav. Peťo, jak se ti tady dneska líbí. Mate Gejza. Česká neletí. Ne, nezhroutil jsi se z toho drillu? Ne. Já jo. Nebudeš doufám tyhle krávy dávat nikam. Budu. Bude, on ji dává úplně všechny. Nebudeš.